Čau, posluchači Evropy 2, já volám právě z auta Marka Ztraceného, který jede na koncert někde u Brna. Já jenom to není moje auto. Dobře, není to auto Máry Ztraceného, nicméně. Jedeme na další koncert a chtěl bych vás poprosit, všechny holky, kterým se aspoň trochu líbím, tak aby mi napsali a to už přes Márovy stránky se nějak dozvíte můj kontakt. Jo. Tak aby mi napsali, protože jsem bez holky už relativně dlouhou dobu a potřeboval bych někoho fakt nějakou exkluzivní holku, jo, tak aby to vyšlo. A tak mě kontaktujte přes stránky marystracenýho.cz a je to paráda, děkuji moc. Já bych jenom dodal, že Adam je naprosto férovej kluk, který dokáže holku i vydržovat. A myslím si, že má hodně společného s Jamesem Bondem. Co se o tom udělal? Je to pravda, a hlavně hrajou exkluzivně na bicí nástroj. No, to je jediný, co není pravda, ale to už je, že jo. Bo, prosím tě, mohl bys... What's up, this is Bo from Chicago, back in Bohemia. Jenom jestli mu nerozumíte, tak já taky ne, on je Američan, tak trošku tady zápasím s tím. Tak kluci, co byste řekli tady Evropě 2? My jsme řekli, že se asi, já bych teda řekl, že se těším. Ale na co, ale? No na ty holky ne. Jo, jo, holky fajn. A tady Aleš, nás road manager. Holky v pohodě jako. Jo, jo, holky tvoje. Dobrý, tak já bych vám jenom chtěl říct, jsme moc rádi, že chodíte na naše koncerty, teda jestli se to bude zrovna vy. A těšíme se na naše jarní turné, takže nějaký pozdrav, cool něco. Marek Ztracený is the best. To se mi zdálo fantastický. A tady ještě promiň. Ještě my wife. Right here, jo, to je jeho žena a moje milenka, díky.